díky soutěži Chicken Slug Photogrill jsem měla možnost navštívit dalekou Ameriku. A já jakožto milovník krásných aut jsem si nemohla nevšimnout právě těch amerických. Mám na mysli třeba krásný Chevrolet Corvette, který má nádherný zvuk a silný motor. Nebo například obrovský pick-up Dodge Ram. Který je nejen spolehlivý, krásný, ale taky prostorný a třeba vhodný do terénu. Já jsem měla možnost se v některým z těchto krásných aut svést a díky Tukaru máte tu možnost i vy. Více se dozvíte na www.tukar.cz.